Tak ahoj, já jsem Michal Augustín. Jsem backendista, pracuji ve firmě, která se nejdřív jmenovala Alvil, teďko se jmenuje Avast, nebo jmenovala se Avast a před měsícem jsme se spojili s Nortonem a hledáme si název, takže proto mám slidy v takové defaultní šabloně od Google. A vlastně, když jsem tady byl na J Open Space naposledy, tak jsem tady představoval gRPC. A dneska bych vám chtěl povědět něco o tom, jak se stalo to, že to gRPC nemám rád už jenom já, ale má ho rád i zbytek firmy. A kdo z vás o gRPC nic neví? Někdo tady takový je, a nějaký takový budu třeba na záznamu, takže proto jsem si připravil takový rychlý představení toho gRPC, co to vůbec je. Vlastně, když máte nějakou synchronní komunikaci mezi dvěma servisama, tak takový typický způsob, jak to člověk dělá, je, že přes HTTP posílá nějaký JSON. V Google si řekli, že na to půjdou trošku líp, nebo trošku jinak. A místo JSONu se posílají protobuffy, což je nějaká binární serializace, takže to chodí tam nějaký čistý byty. Takže to je menší než ty JSONy. A místo HTTP 1.1 se používá dvojka, že jo? Dva je víc než jedna. A je to teda takový kompletní framework, o který se stará Google. A funguje to tak, že máme nějaký protosoubory, to znamená, používá se tam nějaký jazyk, který prostě tam vymysleli, ve kterém definujeme, jak vypadají ty servisy, ty RPCčka, a jak pak vypadají i ty objekty, které posíláme. Je to vždycky tak, že ta metoda má přesně jeden vstup a jeden výstup. Pak je tam ještě ta možnost, že ty vstupy i ty výstupy můžou být streamovaný, ale do toho teď nechci zabíhat. A když máme teda ty protosoubory, tak my z toho potřebujeme nagenerovat nějaký třídy nebo nějaký typicky třídy, pro ten jazyk, který používáme, nebo pro tu platformu, kterou používáme. Takže si někde seženeme ten proto-C, což je protobuf compiler, který nám zajistí to, že z těch protosouborů nám to nageneruje ty zdrojáky pro ten náš oblíbený jazyk. Takže nám to nageneruje jednak ty message, to znamená vlastně jednak u jedný je to tam nějaká typicky immutable třída, a pak to vygeneruje i klienta, to znamená pro tu servisu to vygeneruje klienta, který ho můžeme volat, ale pak to taky vygeneruje takový stuby, že my vlastně si typicky to je nějaká třeba abstraktní třída, a my tam musíme naimplementovat ty metody, které ten gRPC server má implementovat. A aby to proto-C exe si můžete od někud jako stáhnout, ale má to skvělou podporu hromadě buildovacích nástrojů, takže není problém to používat vůbec z Gradlu nebo z .NETu nebo z NPMK a tak. A jak my jsme vlastně s tím gRPC začali? Začali jsme dělat postupně nějaký servisy a vždycky jsme to měli tak, že v tom Gitu u té servisy, která to implementovala, měla něco implementovat, tak jsme rovnou tam dali do toho Gitu to proto. A teďko máme tady nějaký backend, který se sestává z více servis a ty servisy se volají mezi sebou, ale typicky taky naším hlavním uživatelem nebo interním uživatelem jsou třeba nějaký data scientisti, kteří dělají hlavně v Pythonu a nejsou to prostě software inženýři. Takže když jsme jim jako řekli, že si musí teda to stáhnout to proto a někde si splašit to proto-C a nějak si nagenerovat ty stuby a tak, tak to samozřejmě nebyla dobrá cesta. To se jim nelíbilo a samozřejmě bylo to i takový špatný v tom, že když se to proto-C nějak, teda, když se ta protodefinice nějak třeba rozšířila, tak oni si to museli znova stáhnout, znova přigenerovat a tak, takže to je jasný, že nebyla ta správná cesta. Tak jsme přemýšleli o tom, jak tady to vylepšit. Takže jsme si vlastně udělali takovou sadu toolů, kterou jsme naaplikovali jakoby na každý ten git. A výsledkem bylo to, že automaticky se nám nagenerovala knihovna pro každý ten jazyk, který my používáme z každého toho gitu. Takže se prostě nagenerovala tamhle pro servisu 1
knihovna pro Python, pro .NET, pro Java, kterou oni pak mohli používat. Takže to už bylo něco lepší, protože oni se vůbec nemuseli vlastně zaobírat tím proto C a že tam jsou nějaký proto definice a že si z toho musí něco nagenerovat. Oni vlastně prostě dostali knihovnu a tu mohli používat. Ale když jsme pak těch servisů teda začali dělat víc, tak jsme zjistili, že třeba v nějaký servise, tady mám tu servisu 3, tak tam jsme třeba nadefinovali nějaký enumy, který byl součástí toho APIčka a ty jsme chtěli použít i někde jinde. A to bylo jasné, že jsme narazili jakoby na hranice toho, co nám tady ten přístup, který jsme zvolili, umožňuje, protože pak by se to muselo řešit třeba nějakýma git submodulama nebo nějakýma takovýma šilinýma věcma. A bylo jasné, že musíme udělat nějaký velký řez a přistoupit k tomu nějak jinak. A jsme různě zkoumali, jak k tomu firmy, které gRPC, respektive protobufy, používají, tak častým řešením bylo to, že měli všechny definice, typicky pro nějakou, buď pro celou firmu, nebo pro nějakou ohraničenou část firmy v jednom gitovém repu. Tak jsme to udělali. Takže jsme udělali jedno repo, ve kterém jsou tyhle adresáře. To znamená, v adresáři proto máme všechny ty definice a tím nám teda odpadají vlastně ty závislosti. Protože prostě jsou to závislosti uvnitř toho adresáře, to znamená, udělá se nám prostě jenom import a člověk nic nemusí řešit, je to úplně přirozený. Pak tam máme teda nějaký adresář Lips, ve kterém máme vlastně připravený jakoby prázdný projekty pro ty jednotlivé platformy, to znamená, že třeba v té Javě, tak tam máme nějaký Gradle projekt, který vlastně, když se změní něco v tom proto adresáři, tak ten Gradle si to tam skopíruje, kam to potřebuje ty proto soubory, skompiluje to do těch, nechá se vygenerovat ty Javí soubory a udělá z toho libku a tu vypublishuje, aby ji ostatní mohli používat. A co je tady ta změna oproti tomu, jak jsme to měli předtím, že jsme do těch knihoven ještě přidali nějaké naše utility, které tím našim uživatelům víc to ještě zpříjemňují. To znamená, když třeba vytváří nějakého klienta, tak už tam jsou zapečený různý třeba retry mechanismy, různý monitoring, logging, který je specifický pro naší firmu a další takovýhle věci. Takže ten člověk, který pak chce tu naší knihovnu použít, tak jediný, co mu stačí, je vlastně tam dodat nějaký credentials. A ještě teda musel původně dělat to, že tam musel dát taky adresu, kde vlastně je ta implementace té konkrétní servisy. A to je právě to, ten poslední bod, který tam mám, ten poslední adresář, to je to Central API. To mám tady na další slidu rozebraný. Že tady to jsme se ještě chtěli zbavit. My jsme nechtěli, aby ty naši uživatelé museli řešit, že tahle gRPC servisa je implementovaná tady a má tenhle endpoint. To jsme taky chtěli ušetřit. Takže jsem využil vlastně toho. To jsem si tam vymyslel já, ale je to vlastně triviální, takže asi na to přišlo víc lidí. Že když máte takhle nějakou gRPC servisu, tak vlastně všechny ty gRPC requesty, když to zavoláte tu metodu, tak to vždycky udělá HTTP post. A ten post to udělá na tuhle adresu, která má tenhle tvar. Barevně jsem tam teda odlišil, jak se ta cesta sestaví. Takže nebylo nic jednoduššího, než jsem vzal Nginx a udělal jsem tam něco takového. To znamená vlastně na základě toho prefixu se to směřuje na nějakou tu konkrétní implementaci. Takže my pak máme teda jeden jakoby centrální endpoint a díky tomu se ty naše klientské knihovny se nemusí vůbec konfigurovat, protože vždycky jdou na ten centrální endpoint, který je implementovaný pomocí toho Nginxu a jenom v té konfiguraci toho Nginxu je vlastně zanesený to, kde je implementace, jaký servisy. To je pro nás to důležité. Samozřejmě je tam jeden síťový hop navíc, takže tam je jako nižší performance, ale ta nižší performance nám stojí za to pohodlí těch našich uživatelů. A to máme teda udělané pomocí Nginx a když máme ten jeden centrální endpoint, tak jsme ještě před to navíc mohli hodit Envoy, který nám dělá překlad z gRPC na gRPC web, což je vlastně taková varianta gRPC, která jde přes HTTP 1.1. A to tam je proto, protože
browsery vlastně nepodporují všechny fičury HTTP 2. Takže není možný přímo z browseru volat gRPC, je tam potřeba mít ještě tady ten bridge na ten gRPC web, což je vlastně jenom, to jsou vlastně de facto teda protobuffy přes HTTP 1.1. Tak to je vlastně ten příběh a vlastně to bylo o developer experience. Vlastně jsme se snažili tím našim uživatelům, který nejsou ani tak developři, tak jsme si vlastně snažili co nejvíc zpříjemnit tu práci a tady to byly takový ty dva triky, které nám hodně pomohly. Neříkám, že to je lék pro všechny, ale i jsme se inspirovali v jiných firmách, kde to bylo úspěšné použít takhle to centrální repo a jsme s tím spokojení. Tak to je všechno. Děkuju. Spíš jako pozitiva toho gRPC. Mm-hmm. Jaký máš zkušenosti s negativama? Já teď právě implementujeme jednu z těch aktivitů je gRPC. Mm-hmm. A jsem takový jako newbie, jo. Aha. Strašně mě štve to přečíslování argumentů. Tam jako okolo, ve chvíli, kdy vložíš argument vlastně do nějakého toho objektu, že jo, tak mm-hmm. vždycky za rovníkem. Jo, že tam musíš číslovat, jakoby ty. Jo. Nějaký workaround nebo... Ne. Ne, nevadí, ta syntaxe je docela volná, ale možná ještě bych mohl zmínit jednu zajímavou věc a to je projekt, který se jmenuje Buff psáno, který vlastně dělá takový lepší tooling okolo protobuffů i okolo gRPC. Buff se to píše, Buff, no. Buff.build mají adresu a my to používáme třeba na lintování, protože jak máme těch protobuffů fakt hodně, tak k tomu chceme udržet nějakou štábní kulturu, takže tam používáme nějakou. Tam je hromada lintovacích pravidel, tak vlastně všechny ty defaultní tam používáme, to znamená, že se tam dodržuje, aby se tam dodržel casing správný, aby se tam použili takový konvence, aby to bylo prostě zlintovaný, no, aby to bylo jako zdroják, aby to nebylo úplně gorda. A když Honza zmiňoval právě to přečíslování, mm-hmm. vadí to něčemu, když já to upravím? Jo, ty čísla, jo. Ono to, nebo když já prostě třeba, dejme tomu, vybavu bych jednou, teď bych je všechny přečísloval. Jo, tak ti to nebude to binárně kompatibilní. Jo. Jo. Já musím všude ten protobuff vlastně mm-hmm. Jo. Proto jakoby takový, vlastně ty protobuffy, aspoň taková naše zkušenost je, že ty se vlastně neverzujou, že děláš tam jenom zpětně kompatibilní změny. To znamená, že typicky se to třeba jenom označí za deprecated něco a uděláš tam nový field. Mm-hmm. A nebo když pak už něco máš jako deprekovaný a chceš to odstranit, tak tam prostě bude jako ta mezera. Tak tam bude ta mezera a tam nesmí se být to. No, ale. Ale můžeš třeba jako to přeměnovat. Protože tam se chce ještě ty něco zeptat. Máte všechny ty protobuffy vlastně v jedné složce, mm-hmm. předpokládám jednou dům. Ano, přesně tak. A vy máte vlastně jenom jeden projekt, nebo se vám tam míchá jako z více domén, biznisových domén, z více projektů? Jo. Rozumím. Jestli se vám takhle míchá, by mě zajímalo, jak to potom třeba branchujete, nebo versujete, když vlastně vydáváte nejvíc z toho jednoho projektu, který má vlastně ale ty doménový společný. Jo. Jak to vlastně branch jako napříč těma dvěma kytama? Jo, my to máme pro naše oddělení, které je jako ohraničený, ale je tam toho hodně, je to řádově třeba vyšší desítky projektů. A těch změn se vlastně nedělá tolik. Ale aby ti odpověděl na to, jak se to třeba verzuje, tak máme to kompletně řízený konvenčníma komitama. To znamená, klasicky normálně uděláme pull request a používáme konvenční komity, takže na základě konvenční komitů se pak automaticky zvýší verze a automaticky se to vyreleaseuje. Takže když někdo potřebuje nějakou změnu v tom APIčku, tak fakt udělá prostě ten pull request, kde použije konvenční komity a pak, když se to zamerčuje, tak se to automaticky vyreleaseuje a vypublishují se všechny knihovny. A další věc ještě, že my hodně, jako trošku to souvisí, že hodně intenzivně používáme různé automatizace a tady v tom konkrétním případě používáme Renovate. Ještě taková konkurence byla Dependabot, kterou vlastně koupil GitHub. A to nám řeší to, že v těch projektech, které udržují ostatní týmy, se to automaticky, se dělají pull requesty, které zvyšují tu verzi. Takže vlastně se jim automaticky vyšle nepazní na... Jo, no. A ještě tam mám takový automatizace, že když tam prostě projdu v tom projektu všechny testy, tak se i ten pull request sám zamergeuje. A pak mám ještě druhý dotaz, že já jsem řešil, že mám domenový mm-hmm. projekt, a teď mě napadá, že možná
Jo. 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 Přesně tak my to máme, no. My vlastně tam používáme. Java, Scala, Python, TypeScript. Tady proto všechno je, jsou ty proto buffy náš hlavní zdroj informace, nebo ten primární zdroj. Jo, jo. Musíme myslet třeba, že Java budeme generovat teda ten JavaScript nějakým způsobem, ale nejlepší to nám jako proto buffer a nechci to vygenerovat samotný. My to přesně takhle používáme a osvědčil se nám to. Dokonce vlastně je takový pattern, ten monolit first, že nejlepší je začít jako s monolitem a když si člověk ošahá ty vazby uvnitř toho monolitu, tak pak případně začít až dělit třeba na nějaký servisy. Můžu se tě zeptat, když je ty zmiňoval ty enumy. Já když jsem dělal gRPC, tak jsem hrozně tekl z toho, že nebylo možné poslat null enum. Jo, jo. Že musel být nějaký jako nula. Undefined, ne, unspecified. No, no. Ale je tady tohle možné tam nějak jako dostat, že jsme naráželi na to, že když tím klientem byl JavaScript a nechtěl tam poslat ten enum, že v JavaScriptu je enum jako null validní hodnota, v tom gRPC to chápu tak, že to není validní hodnota, že musí být vždycky jako... No jasně, jo, jo, to ještě verze, máš pravdu, je rozdíme si proto dva, proto tři tou implementací a pak je ještě třeba taková možnost, jakože když fakt chceš jako tam mít tu informaci, že ta hodnota nebyla nastavená, tak že se to zabalí do dalšího jako objektu, do dalšího wrapperu. No. To děláte teda, ale to proto tři, kde jsme to řešili, jak jsme to řešili tady přes ty wrappery, no. Ale bylo to na málo místech, kde jsme to reálně potřebovali. Ne. Tam nám to nevadilo. Ale chápu, jako, že každá domena je jiná a nikomu to může vadit. Jo. To je daň za to, že to je prostě jakoby univerzální popis, takže v každé platformě se to může jako být s nějakýma konvencema té platformy. No. U nás byl třeba ten posun v tom výkonu dramatický. Ale teď, jak jsme se tady bavili o JavaScriptu, tak tam já pokud nevidím ten důvod toho použití, proč jako tam nenáme třeba to GraphQL. Jo, můžeš. Jako to není, že by to bylo buď nebo a že jedno je lepší než druhý, ale řekl bych, že to záleží na konkrétním použití, co přesně chceš. Jako, že to je. A myslím, že gRPC je prostě jeden další tool, který se ti hodí do toolboxu a můžeš po něm šáhnout, když se ti bude hodit. No, nám tam třeba fakt teklo jako hodně dat, takže i ta úspora v tom datovém přenosu a pak celkově ve výkonnosti byla značná. Fiko. No, přímo od Google je implementace. Ale jako to je i pro TypeScript.
Takže to používáme, právě máme ten nějaký interní backendy ve výučku a máme to vlastně kompletně krásně silně typový, nebo silně typový, jako typový. Jo. Nemusí, to gRPC je naimplementovaný, jako, tam jsem chtěl zabít a takový detail, ale je naimplementovaný jako tak univerzálně, že tam to můžeš posílat, jak chceš. No, můžeš, no. Ale neviděl jsem jinou implementaci než pro tu buffu. A nebo případně v případě JSONu ti to může vyřešit OpenAPI, respektive Swagger, že jo? Jo. Jo, my jsme to měli úplně stejně, jak říkáš, no, taky pro nás to byl hlavní důvod. Určitě. Ano, mezi servisama, je to nejtypičnější use case, no. Ale my, jak máme jako nějaký interní web třeba, tak je zbytečný tam dělat, prostě zavádět nějaký gRPC, jak bylo jednodušší, GraphQL, tak bylo jednodušší tam přímo taky použít to gRPC. A vy vlastně, ty jsi tam nezmiňoval, jestli to pak pochopil z toho, že vlastně tu JavaScriptovou stranu toho klienta, který prodáváte přes ten Envoy, tak vlastně taky generujete. Ano. Stejně jako se to generuje pro tu Javu, pro ty backendy, tak se generují i ty klienti a včetně těch. Takže ti frontendisky vlastně dostanou jak kdyby APIčko, které jenom provolává. Jo, a je v TypeScriptu, takže přesně vědí, co tam je. Tak jo, tak díky moc za pozornost.